Špatně. Zaber do zádu tomu, ale. Výborně, pojď druhá. Pojď, pomoži. Dobře. Dobře, Sašo, super, pojď. Tome, ta pihrávka. Zabíhejte si. Tome. Ondro, ale to je daleko seš. Až tam bazí ho. Umíš, ho tam bazí. Pojď Lendo. Paťa, nemůžeš hrát na gólmana. Pojď na Matěj. Paťa, vracej se, ne? Se teď hraj, pak si pojď na stíhačku, tam se zalážeš. Hraj! Pojď, ale pojď. Dobře, Pesí. Hej tu hrajem, ale. Pojďte do zádu, Ondro. Dobře. Pojď, Basi. Ano. Dobře, máte draj. Pojď, Baďa. Pojď, Baďa. Hej, Kubaj, draj. Výborně. Pojď. Hej, Tome. Dobře. Výborně. Kuže, proč mu nenaběhneš? Jdu tam. Výborně. Ještě. Výborně. Dobře. Paráda, ale musíme Sašo. Tome, pojď, Sašo, Tome. Sašo, zálevenější, vy. Tušo, ještě tady hraj. Rychleš k tomu balonu. Ty ho vždycky obíháš, jo? Ty nejde teď k balonu, ale k tomu hraješ. Ty jsi ve dvou bráně, tady se mi najezděl. Tady se to vyšší. A ty hraješ dvě brány, ne? Dobře, Kuba. Znovu, podívej. Ondro, bacha za tebou, jo? Pojď, Sašo, zaber. Cuvejte s ním. Ano, to je ráda. Hraj! Oňa, to bylo to, co jsme říkali, jo? Byl za váma. Hraj, Suša, pojď! Výborně, pojď, Tome! Výborně, Tome, paráda! Suša, výborná nahrávka! Tady nikdo nepíská, pojďte stáváte hrát.